Dobrý den, vítám vás u dnešního videa, kde si krátce řekneme něco o vzduchovce Fenix 400 od španělské firmy Cometa. Řekneme si nějaké výhody, nějaké nevýhody, ale nebude to recenze jako taková, na tu se můžete podívat ve videu v popisku pod tímto videem. Začal bych výhodami této vzduchovky a jako první bych rád zmínil její hledí, které je oproti jiným vzduchovkám v této cenové kategorii mnohem pevnější a stabilnější. Jako druhou výhodu bych chtěl zmínit kostku hlavně, která je oproti ostatním kovová, jiné vzduchovky mají plastové a v samotném těle tak je uložena přes vymezovací kroužky, čili během nabíjení nedojde k poškození černění a tím pádem to déle vydrží. Jako další zvláštnost nebo výhoda této vzduchovky je její hlaveň, která má průměr přesně 4,5 mm. Vzduchovka, kterou tady máme, tak je přímo z výroby, je čerstvě vybalená z krabice, takže můžeme krásně vidět ty nečistoty a nedokonalosti z výroby. V dalším bodě bych rád zmínil pojistku vzduchovky, která má oproti jiným vzduchovkám velkou výhodu, a to, že se dá odjistit bez toho, aniž bych musel změnit úchop zbraně, třeba při míření, dá se jednoduše odjistit a když se nerozhodnu střílet nebo rozhodnu nestřílet, tak ji můžu znovu zajistit i v nabitém stavu, což ne každá vzduchovka umožňuje. Jako další výhodu bych zmínil to, že samotné natahování té vzduchovky tak je v podstatě neslyšné, už díky konstrukci samotné vzduchovky, a tím pádem třeba při ulovení nějaký škodný si ji nevyplašíme. Ke kontrole, jestli je ta vzduchovka nabitá a zajištěná, slouží toto okýnko, kde ten úchop toho pístu je hezky vidět. Jako další vlastnost vzduchovky Fenix 400 bych chtěl zmínit jazyček spouště, který je vyroben z tvrdého plastu, je širší a masivnější než u jiných vzduchovek. Co se týče zpracování samotné vzduchovky, není úplně nejlepší, můžeme vidět třeba zbytky lepidla na některých místech, nebo neúplně dobře ohoblované dřevo z vnitřní strany, a nebo můžeme vidět zbytky pofrézování na liště pro puškohled. Samotná lišta pro puškohled je relativně krátká, takže u větších puškohledů, řekněme delší než 39 cm, už by mohl být problém s uchycením. Nyní tu mám dvě identické vzduchovky. Tato je nová přímo z výroby a tato už je po úpravě a odstranění některých nedostatků. Prvním takovým nedostatkem originální vzduchovky je její těsnění pístu, které není tak přesné, na pístu se vyklá, netěsní a má výkonové ztráty. Tady mám nové těsnění pístu, které sedí relativně přesně, je na porovnání širší a nemá takové výkonové ztráty. Dalším takovým nešvarem této vzduchovky tak je jednoduchá napínací páka, která, když lámu vzduchovku, tak tlačí ze spoda na píst, na pružinu, která se dře o vršek válce a tím pádem se i píst, i válec odírají a vzduchovka se tím ničí. Toto se dá docela dobře eliminovat použitím vhodného maziva. Je důležité, aby to bylo vyloženě jenom mazivo určené pro kluzné části, ne silikon, ne mazivo pro ochranu, vnější ochranu vzduchovky proti korozi. Dalším nevýhodou nebo mínusem této vzduchovky z výroby tak je obyčejná závitová pružina. V této vzduchovce je použitá plynová pružina
která je plynulejší, je tižší a má možnost nastavení výkonu, která originální pružina nemá. V naší zemi tak je samozřejmě omezen výkon na 16 joulů, ale kdybychom si tuto vzduchovku chtěli pořídit třeba v Rakousku, tak díky plynové pružině je možnost ji vyladit až třeba na 24 joulů. Nyní si ukážeme rozdíl chodu spouště u vzduchovky před úpravou a po úpravě. Nejdřív tedy před úpravou. Můžeme vidět, že u vzduchovky, tak jak je z výroby, v první fázi mačkání spouště dojde k tomu, že spoušť se nemusí vrátit zpátky a zůstane zmáčknutá, což by se dít nemělo. A pak až tedy dojde k samotnému výstřelu. A nyní si tedy ukážeme výstřel ze vzduchovky po úpravě. Listím a můžu vidět, jak se spoušť hezky plynule vrátí zpátky, než dojde k výstřelu. Nyní si ukážeme porovnání úsťové rychlosti vzduchovky před úpravou a po úpravě. Prvně tedy před úpravou. Vidím téměř 16 joulů a 241 metrů za sekundu. Druhý výstřel. A třetí výstřel. Nyní vzduchovka po úpravě. Téměř 26 joulů a 306 metrů za sekundu. Druhý výstřel. Třetí výstřel. Tímto jsme se dostali ke konci dnešního videa. Ještě se často ptáte, jakou vzduchovku si pořídit na lov, na střelbu na terč, na plechovky a tak podobně. Myslím si, že Phoenix 400 je jedna z nejlepších univerzálních vzduchovek, která se hodí pro všechny tyto účely. Pokud se vám video líbilo, budeme rádi, když nám dáte like a odběr.